Přemýšlíte, že byste vypsali půd obci na nějakou akci? Moje jméno je Dominikova a v tomto videu si řekneme, co je dobré vědět, ještě předtím, než vypíšete svoji první nahou půd obci. Kdy je teda dobré vypisovat půd obci? Pokud bych vypsal půd obci, tak je to v případě, když můj pohled na tu danou akci bude bullish nebo neutrální. To znamená, budu předpokládat nebo mít nějakou pravděpodobnost, že ta akcie půjde směrem nahoru a nebo alespoň zůstane neutrální a bude se držet vlastně nad tou vypsanou put obcí. U výpisu put obce je to úplně obráceně než u nákupu put obce, protože jak určitě víte, tak pokud put obci nakoupíme, tak máme omezené riziko a téměř, dá se říct, velmi vysoký potenciál zisku. Není tam neomezený, ale je velmi vysoký. Tady je to obráceně. Tady je velmi vysoké riziko, pokud ten obchod půjde proti nám a uh, oproti tomu uh, velmi malý zisk. Ten zisk u vypsané obce je daný výšší prémia, kterou za tu put obci dostaneme. To znamená, pokud uh, stále zůstaneme u Apple, AAPL, tak pokud vypíšeme put opci na Apple v hodnotě, dejme tomu 100 dolarů, tak 100 dolarů je náš maximální zisk. A to, co chceme, je, aby těchto 100 dolarů šlo na nulu. To je ten způsob, jak z této strategie benefitujeme. Tím velkým přítelem této strategie je čas. Je to úplně obráceně než u nákupu půd obce. Protože pokud jsme půd obci kupovali, ten čas je tam největší nepřítel. Tady ta strategie naopak benefituje právě z toho časového úpadku. Takže pokud bychom si zakreslili graf u této strategie, u výpisu půd obce, tak by to vypadalo zhruba takto. Pokud by byl tady profit, profit, tady ztráta, ztráta, tady by někde byl break even point, čili nula, tak tímto způsobem, je vlastně ten zisk omezený a ztráta je daná samozřejmě tím, pokud by ta daná akcie, na kterou je ta půd obce vypsána, šla až na nulu. Čili v tomto případě by byl ten zisk omezený těmi 100 dolary, které jsme dopsali, dostali vlastně za tu vypsanou půd obci a ten, ta ztráta ta by tam byla samozřejmě značně velká. Je limitovaná tím, kdyby se to dostalo na nulu, ale i tak je exponenciálně vyšší než to prémium, které za tuto obci dostaneme. Ten důvod, proč někteří obchodníci vypisují put obce, je ten, že pokud vypíšete OTM, OTM, put obci, tak máte poměrně vysokou pravděpodobnost na úspěch, protože u té vypsané put OTM obce, pokud bychom si představili zase graf, graf Apple, který tímto způsobem může jet, tady dělá nějaký pullback a v tuto chvíli můžeme říct, že je tady na ceně 170 dolarů. Pokud bychom vypsali OTM put opci, tak vypíšeme například strike 160, tím pádem jsme dost vzdálení od té aktuální ceny, a pokud Apple de facto se nebude hýbat nebo bude dál pokračovat v tom trendu, nebo v tomto případě i kdyby šel de facto proti nám a šel až někam na, na cenu 161 a tak dále, tak dokud by se udržel vlastně nad tou vypsanou strike put obcí, tak tato strategie bude benefitovat a na tom obchodu vyděláte. Co se týká implikované volatility, tak e, ideální vlastně scénář je, když vypisujete půd obci při tom, kdy je vysoká implikovaná volatilita. Protože ta zdražuje obce, čili dostáváme větší prémium a potom, co do obchodu vstoupíme, tak chceme, aby ta implikovaná volatilita začala klesat. Protože to urychlí úpadek té ceny té obce. Takže já se teď přepnu do platformy a ukážeme si, jak vypsat nahou put obci. Tak já jsem teď v obční platformě a mám před sebou graf akcie Apple. To znamená v případě, že bychom chtěli vypsat nahou put obci, tak uh, budeme chtít, aby akcie Apple buď to pokračovala dál směrem nahoru, a nebo zůstala relativně flat, neutrální, šla někam do strany. Záleží na tom samozřejmě, jaký ten strike té put opce vypíšeme. Pokud bychom zvolili nějakou OTM put obci, OTM, tak by to bylo samozřejmě, pokud ta cena aktuálně je tady, tak by to bylo například, dejme tomu třeba na 164 vypsaná put obce, tak de facto ta cena může přijít až sem a pokud bude při té expiraci nad touto úrovní, tak stále tam budeme brát vlastně plný ten zisk, na, té, na této obci, který, který tam byl, co, což byla ta maximální, ten maximální zisk. Takže když se teď podívám tady do záložky trade a podíváme se na ten obční řetězec, který tady je, tak tady samozřejmě si můžeme zase vybrat tu expiraci. Pokud se podíváme tady například na 15 dní, tak v tomto příkladě výpisu put obce nás zajímá ta pravá strana, protože tady jsou put obce. A v tomto případě neklikáme na, na cenu Ask, ale klikáme na cenu Bit. To nám vlastně způsobí to, že tu obci vypíšeme. Takže pokud bychom šli do OTM, protože to je ten důvod, kde, dá, kde je vlastně smysl té strategie, když vypíšete OTM obci, máte poměrně vysokou pravděpodobnost na to, že to prémium udržíte. Který, který tam vypíšete, to znamená ty OTM opce jsou na té půd straně tady v tomto čtverci. čili pokud bychom vybrali tu půd obci tady někde, můžeme udělat klidně například DELTU 16, pokud kliknu tady na ten bit sloupeček, teď vypisuju STRIKE 165, tak vidíte, že ten zisk, je samozřejmě poměrně malý. To znamená, dostávám tady na 15 dnech do expirace kredit 83 dolarů. To je zároveň můj maximální profit. A vidíte, že ten max, max loss, ta maximální ztráta, je v tomto případě minus 16 417 dolarů. Takže je samozřejmě značně větší než ten maximální profit. To je ten důvod, proč tato strategie je vhodná pro profesionální obchodníky, když víte, co dělat a i když tuto strategii uděláte, tak je rozhodně dobrý tam používat stopy. Takže když se podíváme na nějakou ještě delší expiraci, tak jenom abych vám, aby jsme si ukázali, jak tam funguje to naceňování těch obcí. Na 15 dní jste viděli, že jsme dostali u delty, teď nevím kolik to bylo, 16, 20, zhruba 83 dolarů kredit. Pokud půjdeme například někam na 71 dní a půjdeme úplně stejně na deltu tady třeba 17, tak vidíte, že najednou tady máme kredit 213 dolarů nebo 215 dolarů to ukazuje znamená maximální profit 215 dolarů maximální ztráta 15 285 dolarů takže tady je vidět nádherně vlastně ten časový úpadek, čím dál půjdete v tom čase tak samozřejmě tím větší dostanete kredit tím větší bude maximální zisk, ale uh, ten úpadek časový tam bude samozřejmě daleko pomalejší, protože ten maximální zisk tam bude de facto až za těch 71 dní. Pardon, tady to je maximální ztráta. Tady, uh, ten maximální zisk. A čelíme tam samozřejmě ztrátě 15 284. Ta je v tomto případě dána tím, kdyby šel Apple na nulu, kdyby spadnul ta akcie. Na nulu. Takže já doufám, že to pomohlo a vidíme se v dalších videích. Nezapomeňte na to, že PDF s klíčovými informacemi k této strategii si můžete stáhnout na mém blogu Tradesmart.cz.